Chlupáček tady dělá home office. Pěkně u stolu. Tak co? Necháš mě pohladit tě na bříšku? Necháš mě? Ne, bojujeme. Nepomazlíš? No. Ty jsi hodná kočička. Moje kočička. Hello! Je sobota, 5 hodin podvečer a já běžím z práce rovnou na autobus a jedu do Nového Jičína slavit 30. mých kamarádek ze střední. No já jsem taky za chvilku na řadě, že? Přemýšlím nad tím, jaké to budou drkotající se záběry, ale nemám čas se zastavit, jinak mi ujede autobus. Táhnu tašku, kytku, binko, co si budeme vykládat, těším se moc. Já jsem původně z této oslavy, z tohoto výletu nechtěla vůbec nic natáčet, ale potom Sebíček, můj nejvěrnější fanoušek, říkal, že by ho zajímalo, kam půjdeme na večeři v Novém Jičíně a jestli mu udělám recenzi. Tak asi budu muset, protože jsem ráda, že sleduje moje videa. A tak si v Jičíně zajdem asi na nějakou Čínu, no nebo Vietnam, nevím, prostě na Asii. A budu muset udělat pár speciálních záběrů pro Sebíčka. Jo, a po večeři si dáme přípitek a půjdeme spát. Žádný ožralecký záběry tentokrát, nic takového nebude. Nechci propagovat alkohol, nechci, aby to tak vypadalo. A děcka, nepijte alkohol, hlavně v žádném případě. Dorazila jsem tady na narozeninovou party a je to tady jako v prodejně kytek. Všude, kam se podíváš, tak jsou nádherné kytky. Jeden oslavenec umývá nádobí, to je tak vždycky, když děláš party, tak někdo musí otrpět tu špinavou práci. A já piju pouze na přípitek, jinak já už nepiju, jo, jenom abyste všichni věděli. Připijem si? Já nemám co, ale počím se páj. Tak dobré, chybí nám jedna sklenička, může to tady nějaký barman doplnit? Jo. Na zdraví. Já bych jenom chtěla říct, že nikdy v životě mi nikdo neuměl tak hezky nádobí jako Pájenka. Děkuju za nejkrásnější daleké přiznáce. Ale ona to hlavně utřela a to nikdy nikdo nedělá, každý to hodí do odkapávače a vykašle se na to. A já bych chtěla, abys mě obejmula a měla bych tu 30 na krku. Pájo, prosím, přijď k nám taky na brigádu, máme hodně nádobí. Máme tady skleničky Bob a Bobek. Sexy. Po mně a po mojem brachu. Hlavně samé srdíčko srot. To je krásné. A já ti povím, jak my to děláme u nás, když tam něco chybí, jo? Tak a problém vyřešen. Zase máme 3. No já jsem se rozdělila s tím pájným vínem, takže... To se nejlíp dělí. A tady je můj dárek pro Domču k 30. aby měla něco na památku. A za mě to je nejkrásnější prstínek, co jsem kdy v životě dostala. A teď ho budu nosit. Nebudem nikde říkat, že jsi byla vdaná. Ale je to nejvážně. I když jsem byla vdaná, tak je to nejkrásnější prstínek v mém životě. Protože já vím, že máš rada minimalistické šperky. A budu ho nosit tak dlouho, než se prý podruhé vdám. Ano, přesně tak, takže jsme vybrali, ukáž, zásnubní prst a až se vdá, tak si to může přendat na druhou ruku. No a teď bych ještě chtěla říct, že Beatka mi říkala, že by si strašně přála, abych potkala chlapce, který ve mně uvidí to, co ona. A možná jsem ho potkala. To je krásný a to je ten nejlepší darek ke 30, na to si připijem. Na zdraví. Na zdraví a hlavně na lásku. A doufám, že tohle video vyjde asi tak v prosinci nebo v lednu, až to máš nějakou dobu splatnosti. Jasně. Sebíčku, to je video pro tebe, ale můžeš si ho pustit, až ti bude 18 let. Do té doby ho udělám soukromým a jednou, až budeš dospělý a budeš si s náma moc připít. Ještě jsem chtěla... To není zas tak za dlouho, to je za 10 let. Takže za 10 let tohle uvidíš, do té doby jsem ti chtěla říct, alkohol je zlo. Nikdy to nepij, bude ti špatně, fakt. Ne. Sedm ráno přišel a řekl mi, můžu si dát ten birel. Ne, fakt, zákaz. Ani birel. Paňko, chceš jít za náma? Pojď, pojdří Sebíčku něco. Nejlepší lidi 11. srpna. To je video pro Sebíčka speciálně, za 10 let si ho může pustit. Zdravím Sebíčku, jsem si tě chtěla jednou vzít, ale nějak to nevíš. Ještě prosím, dej nějaký rady ohledně alkoholu. Z tvých životních zkušeností. Nepít. Nemíchat, nebo mě někdo volat. Hlavně nemíchat. Hlavně se předtím najest. Hlavně nemíchat, hodně. A hranolky, pizzu a tak, ať máš pěkně na ten žaludek. A zjistí si, jak je to v noci otevřené, jo? Ať nekupuješ na benzínce bagety, které zapekáš, ubeješ doma. To jsou ty nejlepší párty. Jo, takže nepít a nemíchat, to je všechno. Na zdraví s dětským šampusem. Vždycky. Samozřejmě. Čau. Nikdy. Tady už nemáš otvírak, hej, nevyrvi si zuby. Ať to nestřílí do oka, nechceme další monokl, ne. Já jsem si jednou takhle vyrvala zub o ananas. A ananas fakt, jo? No. Ne, mi na to, hej, tohle se musí dělat otvírákem, musíš jít zvonit na sousedy. Chceš to natáčet? No. To nechceš. Jako chci to natáčet, ale nevím, jak se bude cítit, když z ničeho nic přijdu a budu na něj mířit tím telefonem. A můžeme to zkusit. Dobrý večer. Asi bychom mu měli pak nalít. Televize, takže jde domů. Rožní. Ale někdo jde? Někdo jde? Ahoj, ahoj. Ahoj, Peťo, nemáš prosím tě otvírák na víno? Na víno, určitě. Já mám dneska narozeninu. Ty máš narozeniny. Kulatiny. Já mám dneska 30. Jo, tak to přijde na víno. A je nám 30 a neumíme otevřít víno. Nemáme otvírák. My jsme to zkoušeli zubama. Ne, tak všechno nejlepší, mě zdraví štěstí. Děkuji. Děkuji moc. Děkuji. Já právě problém solved. Sebíčku, promiň, já vím, že jsem ti slíbila recenzi na restauraci, ale my jsme to prostě nestihli a zavřeli nám ji, takže si jdeme dát kebab. Sorry. Fakt chceš na svý 30 jít do kebab houseu na speciální meníčko, ale když prostě vyrazíš z bytu o 9:30, tak se nedá svítit. Když si chceš zajít na speciální večeři, hodně slavnostní, tak moc doporučujeme v Novém Jičíně. Kebab. Kebab. Já, nejlepší. Pájenko, nefacebookuj. Ne, tomu se dneska říká neinstagramuj, Facebook je už vlastně nemobiluj. Nemobiluj. Můžeme si vzít brousky? Jo, děkujeme. Vy máte 11? 10. Vy máte 10? A pak máme 2x11. Česnek a čili na půl. Krásné. Děkuji. Ano, Pájenko. 11, ale s bylinkovou omáčkou. Ano. Ty se hodláš dneska líbat, jo? Děkuji. Tak maximálně se mnou. Super, děkuju. Jediná Domča má narozeniny a nedá si tam sýr, jako to fakt nechceš. Takže recenze na nejlepší novojičínský kebab. Neměli jsme se to dát na půl, holky. Nechci na ráno. Tak jako fakt. Na zdraví. Čau. Ne, to je jako fakt hodně. Čus. Dobrý. Nejlepší večerek 30, kterou si ty zažila? Jo. Víc 30 jsem neměla. Co to máme za panáky? Jsem objednala speciál pro tebe. Děkujem. A kolik nás tady bude, holky? Další 2. To je jenom pro nás. A 1. Děkujem. Tak všechno nejlepší. Ten náš malý sekuriťák takhle hlídá u okna, co se děje, kdo přichází, kdo odchází. Cyrilko, jaké máš pro mě dneska denní novinky? Hello, dneska je úterý a v neděli odjíždím na dovolenou. Tak prvním krokem je vejít do šatny a vybrat si všechno, co mi přijde pod nos, co by jsem chtěla ještě letos unosit. Nejvtipnější jsou tady tyhle ty dva plný zabalený kufry. Bydlíme tady 14 dní a já jsem to ještě nestihla vybalit. A moje největší radost, svatební šaty. Povězme si to upřímně, jestli si tohle chci vzít na 8 dní, tak jsem vážně asi nemocná a asi jsem si zvolila i malý kufr. Jo, nejlepší to pozadí, tohle jsou všechno nevybalené věci po stěhování, fakt super. Aspoň, že v bodkách mám jasno, budu si brát jedny žabky, jedny sandálky, tyhle sandálky, co jsou ke kabelce, jedny hezčí boty a tenisky, ve kterých poletím. No, ještě nevím, jestli nechci tyhle pantoflíčky. To už je zase moc botu. Tak jdeme na to. Musím vyřazovat. Dovnitř do toho zipu dám bodky, které jsou jasné, které si určitě beru, abych tak využila více místa. Potom určitě ručník jeden, ten si beru i vždycky svůj. Promiň, to byl ocas. Obal na knížku, aby jsem si je nezničila. A co je určitě must have, plameňákový držáky na drink, bez toho nikam nepoletím. Další dvě jasné položky jsou knížky. Já všechny nakupuju na trhu knih z druhé ruky, cena je poloviční a vypadají úplně jako nové, neporušené. Někdo si jednou přečetl a posílá dál, sama tam taky prodávám. Tuhle spisovatelku budu zkoušet poprvé a od BA Paris jsem četla všechny knížky, kromě této, takže se naprosto těším. Jsou úžasné, všechny, moc doporučuju. Určitě si s sebou zabalím dvě přehazovačky přes plavky, jednu bílou, jednu černou, jednu tašku na pláž a jednu takovou chladící taštičku, co mám z Lidlu. To je skvělé právě i na mobil, aby se nepřehrál na sluchátka a elektroniku. A nebo pokud máš chlazené pivo a potřebuješ si ho vzít sebou. Tady začíná trošku problém. 100% potřebuju mikinu do letadla, takže to nevyřadím. Džínové kraťasy potřebuju. Budu potřebovat sebou džíny? Ach jo, tak tohle přidám do hromádky. Nevím, musím se rozhodnout. Určitě potřebuju krátké sportovní tepláčky. Ale chtěla bych si vzít jenom jednu podprsenku, ale jak to mám udělat, když tohle je set a tohle je set a v tomhletom poletím, že to prostě nemůžu rozdělit. A jsou to spíš takové podprsenky příjemné na normální nošení a kdyby jsem se rozhodla, že jdu běhat, tak si beru tuhle. No, problémy. Takže jedna podprsenka nepojede. Ententíky, dobré, vyřazuju, pojedu takto. A teď vybrat jenom jednu sukni. Džínový mám kraťasy, tak asi vyhraje tahle. Bože, já bych si nejradši vzala všechno. Dvoje takové obyčejné šatičky jenom na pláž, ty si asi vezmu oboje. Ty nejsi normální asi. No, nejsi. Dovolená je to období, kdy se snažím unosit všechny svoje oblíbené letní šaty, ale pokaždé mám takovou jednu zásadu, kolik večerů, tolik šatů. Jedeme na 8 večerů, ale mně to prostě najednou přijde nějak moc, že bych něco měla vyřadit. Tohle jsou moje krásné šaty, které mi sestřička Brigitka přivezla z Mallorky a měly to být původně moje svatební šaty. Tak tohle jsou prostě moje nejoblíbenější šaty. Ty nosím furt, každý rok, celý léto, snad obden. Tak stejně miluju i tyhle ty lehonké, ty jsem poprvé měla na Santorini a prostě v letním počasí je v nich úplně skvěle. A bacha, jsou ze sekáče. Tohle jsou moje narozeninové šaty z Františkových Lázní. Tady mám šatičky, co jsem dostala od Evy, když je vyřadila. Pak jedny letní ze Zary, ze sekáče v Sokolově a z vyřazených šatiček od Lucky. Takže moje polovina šatů jsou sekáčové úlovky, dejme tomu. Nebo ulovila jsem od kámošek ve skříni. Ještě mi chybí protřídit trička, tady mám crop topy, bodíčka, sportovní trička, protože já si zásadně myslím, že na každé dovolené budu děsně sportovat. Pak mám ještě tílka, ale asi opravdu nepotřebuju dvě stejné tílka v jedné barvě. A to úplně nejlepší, ha ha ha, Merry Christmas, maniačka na plavky. Z toho vybrat jenom několika tedy, které si budu chtít vzít, tak to mi teda držte palce. Taky už jsem nakoupila nějakou drogerku pro mě a pro mamču, kondicionér, šampon, 15 na opalování, po opalování, 30 ve spreji, sprchový gel po opalování, jo, trošku marketing, ale fakt si to musíš koupit, a delš. A jak dopadne balení, které plavky si vyberu a tak, to se nechejte překvapit v mých dalších vlozích, které budou už přímo od moře, a schválně, jestli poznáte, že jsem tajně zabalila úplně všechno, a nebo jestli jsem přišla k rozumu a zredukovala to na polovinu.